Věřím, že jste byli požehnaní Jaredem minulý týden. Tak, kdo už si našel toho Onezima? Co? Jedna? Ještě máte někdo Onezima? Vždycky někdo, kdo to je, počkej, o čem je řeč, jo? A protože to je velmi důležitý, o čem Jared mluvil, protože jsou lidi, kterýma všichni zlomili hůl, ale Bůh nad nima hůl nezlomil. A já jsem jednoho našel. Měl přijít dneska, nepřišel. A někdy je potřeba vzít lidi pod křídlo a prostě je dovíst. Oni mají co stýdí, jo. A takže věřím, že Bůh mě vedl k některým lidem a začal jsem si uvědomovat, že celých těch 11 let, co jsem byl v bance, možná Bůh dělal úplně s jiným záměrem, než já jsem si myslel, že dělá. A to vám někdy popovídám, že ještě celý ty příběhy, ale určitý věci se dějí a já věřím, že určitý boží jednání v určitých věcech s určitýma lidma a uvidíte. Takže každopádně najděte si lidi kolem sebe, najděte si lidi, kteří jsou strápení, jenom jim řekněte o té naději, která je v Ježíši Kristu, jenom to ukažte na svým vlastním životě a jenom jim řekněte, že tady je naděje. A jenom s těma strávte čas, jenom jim předejte to, že je tady živý Bůh. Řekněte jim, on je v mém životě a může být ve tvém. Amen? To je ta nejlepší zpráva, víš, on je v mém životě a může být ve tvým. A možná se na to necítíš, ale já ti říkám, to funguje. A takže, protože, víte, někdy stačí málo. Bible říká, Ježíš mluví o Duchu Svatému a říká, on mě oslaví. A učedníci, když jsou před velaradou, tak říkají, my jsme svědky u těchto věcí a s námi Duch Svatý, kterého dal Bůh těm, kteří ho poslouchají. Pamatuj si, že Duch Svatý je svědek Ježíše Krista. A já jsem teďka, nevím, jsem to jen náhodou říkal, já jsem teďka slyšel takový jedno svědectví od nějakého učitele, který byl někdy, jako už nevím, kde byl, jo? Ale říkal, že to byl nějaký americký učitel, byl někde prostě v nějaké chudé zemi a on říkal, že byl nevěřící, jo, jako, ale a vyučoval prostě malý děti, on říkal, přišel jsem tam a musel jsem vyučovat nejdřív ty rodiče, aby ty děcka vůbec umýli, protože byly z hrozných podmínek a sociálních poměrů a kdesi cosi. A jednou jsem přišel do jedné rodiny a ta malá holčička mi říká, učiteli, ty se musíš znovu narodit. A já jsem jí na to řekl, počkej, jak se mám znovu narodit, já už jsem se narodil. Musíš se znovu narodit skrze Pána Ježíše Krista, musíš se narodit z ducha. A on říká, v ten moment jsem si říkal, co mi tady tahle ta malá holka, která si ani neumí umýt nohy, vykládá. Ale v zápětí jsem pocítil obrovskou touhu mít to, co má ona. A obrátil se. Rozumíte? Jak málo stačí? A takže přesně takhle to někdy je. My jsme příliš jako sofistikovaní. A takže to je Onezim. A já budu dneska pokračovat možná ve vyučování určitých věcí, které mi Bůh dává na srdce, protože já věřím, že Pán něco chce s náma udělat, něco dělá se mnou, už dělá něco se mnou trošku dlouhodobě. A chtěl spravit některé věci v mém životě a ukázat některé věci v mém životě mě samotnému. A potom mě vedl a ukazuje mi a dal určitý břemeno na moje srdce a určitý břemeno na moji duši v tom za Boží církev, za dům Boží. Za dům Boží. A dneska já o tom budu mluvit. Já jsem tady kázal několik kázání, od každého jsem kázal, mám tady celý stránky, od každého jsem kázal jenom první dva, vždycky dva řádky. A já jsem se je nedostal. Jo? Takže, protože tolik věcí prostě přichází, tolik věcí, já si připravu kázání a tolik věcí prostě mi běží hlavou a tolik věcí přichází na moje srdce, že absolutně nejsem schopný to zpracovávat. Jo? A já cítím tu naléhavost a tu vášeň Ducha Svatého. A víte, věřte mi, to není nějaké zákonnictví, které chci přinést. Ale tady je vášeň Ducha Svatého pro Boží dům. Tady je obrovská vášeň, kterou on vložil do mýho života
A mně začalo být všechno ostatní jedno. Mně začalo být jedno, jestli mě lidi budou mít rádi nebo nebudou, jestli tak se na mě budou dívat, jestli odejdou, jo, zůstanou. Já jenom musím sdělit to poselství, které mi Pán dal. Rozumíte? A je to ve mně jako prostě, já jsem jako přetlakový kotel napumpovaný na maximální tlak a ta rafička už je úplně prostě v červeným a prostě potřebuje prostě upustit prostě to, co Duch Svatý napumpoval do mýho srdce. A takže je spousta věcí, které Duch Svatý chce dělat v těchto dnech. Já jsem vám říkal o tomhletom roce, o tomhletom desetiletí, že Duch Boží vložil do mýho srdce prostě určitý, víte, jedna z věcí, kterou Ježíš říká o Duchu Svatém, je, že on vám zjeví všechny věci, i ty, které mají přijít. Víte to? Duch Svatý nám dává tušení věcí budoucích. Já se nepovažuji za nějakého proroka, jo? Jak jsem říkal, nejsem ani žádný kazatel a prorok posledních časů, ale já věřím, že tohle je závažný rok a že tohle desetiletí je naprosto přelomový prostě v tom, co Bůh bude dělat v posledních časech a v tom, co se bude dít na tomto světě v posledních časech. Uvidíte, že to tak je. Takže já věřím, že Bůh chce tudíž připravit svoji církev, že on trošku chce změnit takový ty naše... My jsme se už takový ustálení, jo? Jako už jedeme si v takových těch svých vjetých kolejích, jo? A trošku myslím, že Duch Svatý do toho chce vlítnout. A trošku to celý přehorat sem tam, jo? Přeházet trochu věci, jo? A že měli jste někdy takové to školení, já jsem takových těch firmních team buildingů a všeho možného. Teďka všichni staňte a vždycky přemístěte se někam jinam. Prostě proč? No tak, ať udělám aspoň něco. Ne, to tam jako nebylo, jako, ale to se jako obecně jako je takovej, prostě takový nástroj, jo. A prostě někdy prostě Bůh s náma chce akorát prostě trošku jako trošku s náma zatřepat, prostě předělat ty věci, prostě aby jsme začali se na věci dívat z jiné perspektivy a aby jsme viděli věci v jiné perspektivně. A takže tady tohleto Bůh chce použít. A takže já jsem tady mluvil o spoustě věcí v posledních několika týdnech a já jsem mluvil o tom a věřím, že to je doba, ve které žijeme, že nastane čas, kdy láska mnohých vychladne. A kdy agape vychladne kvůli tomu, tak jak prostě tenhle ten svět jede dál ve své absolutní bezzákonnosti, tak jak ten zákon je odstraněn. Víte, lidé nejsou zkaženější, než byli dneska, nebo nejsou hříšnější. Ale hřích není regulován. Já už jsem o tom mluvil. Já jsem dneska, když jsem o tom přemýšlel, tak jsem přemýšlel o jaderné elektrárně. A víte, jaderná elektrárna je zařízení, já jsem nedávno viděl ten film Černobyl, jo, tak, a je zařízení, ve které probíhá ta termojaderná prostě reakce a ona je regulovaná. Jsou tam takzvaný regulační tyče, které se buď zasunují nebo vysunují. Jo? A když se ty týče, teďka nevím, něco je z grafitu a něco je z něčeho jiného, ale neřeknu vám, jo? Nejsem, doufám, že nějaký jako jaderný fyzik tady nesedí, ale každopádně takhle to funguje. Je tam to jádro, do kterého se zasunou ty týče, když se ty týče zasunou, tak se reakce zpomaluje, když se vysunují reakce, se rychluje a tím regulujete to, aby prostě ta reakce prostě jaderná byla pod kontrolou, protože když ty týče vysunete ven, ono vám to exploduje. A co se právě stalo v tom Černobylu, že? A takže svět není horší nebo lepší, akorát ten zákon fungoval jako ty tyče. On kontroloval tu reakci, prostě ji zadržoval. Když ten zákon z toho vytáhnete, tak se to uvolní a vybuchne to celý. Jo? A takhle je to často s tímhletím světem, s tou zkažeností, která postupuje. To už tam bylo dávno, no akorát se to projevuje. A protože člověk je v podstatě ve vzpouře proti Bohu, tak jak nám to říká Boží slovo, a jenom Boží zákon ho držel po určitou dobu v podstatě v tom, aby ta hříšná přirozenost se nemanifestovala prostě naplno.
Každopádně tohle je doba, ve které my žijeme a ve které my jsme umístěni jako církev, ve které nás Pán umístil. A tady v téhle té době my potřebujeme jako církev zjevovat Pánovu slávu. Zjevovat slávu tam, kde je temnota. Zjevovat tu slávu, to světlo Boží tam, kde ta temnota je nejtemnější. Tam zářit jako světla v tomhletom světě. A to začíná být velice aktuální. A začíná být velice aktuální to, že Bůh přesto, ať ten svět a ti lidé jsou jací chtějí, Bůh je chce udělat jednu věc, chce je zachránit. On je miluje. Víte to? Stejně tak, jako miloval nás. Stejně tak, jako nás, když jsme byli ti onemi zimové, zachránil. Víte to? To je jeho srdce, to je jeho touha. On to prostě chce udělat. On chce tu sklizeň. On chce tu žeň, on chce ty lidi. Víte to? A víte, on na to má dělníky. Žence. Víte, kde jsou? Jsou tady. Bible říká, proto proste Pána žni, aby vyhnal dělníky na svou žeň. A trošku se o tom budeme bavit a budeme se bavit o tom, co Pán chce s náma udělat, protože Boží slovo nám říká, vy jste světlo světa, vy jste sůl země. Boží slovo nám říká, což pak, když se rozsvěcuje lampa, schovává se pod nádobu nebo pod postel, říká, ne, dává se na stojan, aby ozařovala všechny, kteří jsou v tom domě. Je to tak? Co myslíš, že je ta lampa? To jsme my, to je náš život. Ta nádoba, to je tělesnost, to je ta tělesnost, kterou to můžeš přikrýt, takže lidé ani nevědí, že jsi křesťan, víš to? Víš, že toho ducha svýho můžeš překrýt svým tělem? Ale Boží slovo říká, tak tomu nemá být, ten tvůj život má být na stojanu. On má svítit a ozařovat tu temnotu kolem. A dneska já tady o tom budu mluvit a já budu mluvit o tom, když Ježíš přišel do chrámu a kdy si učeníci vzpomněli na to, že je napsáno o něm, horlivost pro tvůj dům mě zachvátila, mě uchvátila. A já věřím, že to je jedna z věcí, kterou Duch Svatý chce, aby přinesl prostě dneska k nám a do našeho srdce a do našich životů, aby tady byla horlivost pro Boží dům. Aby tady byla horlivost pro Boží dům. Protože ve skutečnosti, pokud chceš zachránit tenhle ten svět, ty ho musíš někam dovést, ty ho musíš někam vzít, ty ho musíš vzít sem. Tady musí být ta Boží sláva. Tady musí být to zjevení Boží. Rozumíte? A protože já nechci jako už být takovej, abych se bál lidi přivízt do církve. Abych jim nejdřív musel vysvětlit, víš, je to tak, že abych jim vysvětlil, který klan tam bojuje s kterým v té církvi zrovna. Jo? A kdo je proti komu, jak je to tam rozparcelováno a kdo se s kým nesnáší, jo? A protože ty lidi na to absolutně, víte co, nejsou zvědaví. A takže tady je potřeba, aby nás poslala ta horlivost pro Boží dům. Ne pro naše malé urážky, ne pro naše malé věci, ne pro naše malé zranění, ale pro Boží dům, pro zjevení živého Boha v jeho domě. Amen. To prostě je nutný. Jo? V prvé řadě my se dneska podíváme na ten Boží dům. Jo? A potřebujeme si taky uvědomit, že my sami jsme domem Božím. Že naše životy jsou chrámem Ducha Svatého. Jo? A ten starozákonní chrám tam nebyl náhodou. Bible říká, že to byl obraz toho, co Mojžíšovi bylo ukázáno v nebi. To byl ten stánek přenosný, který oni měli na poušti. Potom Šalamoun postavil Hospodinu dům v Jeruzalémě. A pojďme se podívat na pár věcí. Pojďme se podívat nejdřív do Jana, do druhé kapitoly. Tam dneska se podívám možná víckrát do Jana, do druhé kapitoly. Kam se dostaneme? Já mám zase celou stránku tady popsanou a má to být zhruba první třetina toho, co chci jako v tomhletom kázání říct. A takže Jan, druhá kapitola, verše 12 až 17. Tak, tady je začátek Ježíšovy služby.
Když budeme, pokud člověk studuje Boží slovo, zjistíme, že Ježíš udělal tuhle tu věc dvakrát. Jednou na začátku a jednou na konci jeho služby a tady na zemi. To je napsáno. Potom se stoupil do Kafarnaum, on a jeho matka, jeho bratři, jeho učeníci a zůstali tam několik dní. Tehdy byla blízko židovská Veliká noc. Ježíš tedy přišel do Jeruzaléma, v chrámu nalezl prodavače volů, ovcí, holubic a směnárníky sedící za stoly. Udělal si tedy bič z provázků a všechny z chrámu vyhnal, i ovce a voly, směnárníkům rozsypal peníze a převracel jim stoly a těm, kteří prodávali holubice, řekl, odneste toho, co nedělejte dům mého otce domem kupectví. Tehdy si jeho učedníci vzpomněli, že je napsáno, horlivost pro tvůj dům mě pohltila. Takže tohle to Ježíš dělá na začátku své služby. Pojďme se podívat ještě, pojďme teďka přeskočit do Marka, do 11. kapitoly, verše 15 až 17. A toto je příběh, který je jiný. Jo, to není jenom v Matouši, Markovi a Lukáši se opakuje ten příběh třikrát řečen tady tenhle, ten, který se odehrává na konci Ježíšovy služby, když to ten z Jana je na začátku Ježíšovy služby, Ježíš udělal dvakrát tuhle tu věc. A tak přišli do Jeruzaléma, když pak Ježíš vešel do chrámu, začal vyhánět ty, kdo v chrámu prodávali i kupovali a převracel stoly směnárníkům i sedačky prodavačů holubic. A nikomu nedovoloval ani přenášet zboží skrze chrám, vyučovali a říkal, není snad napsáno, že můj dům bude nazván domem modlitby pro všechny národy, vy jste z něj ale udělali doupě lupičů. Takže tady jsou tyhle ty dva příběhy, tyhle ty dva příběhy popsané v evangeliích. A když Ježíš přichází do chrámu a přijde na to vnější nádvoří a co si se mu nelíbí, že? A což je zajímavý, protože všem ostatním už to připadalo jako že to je co, jako že to je normální. Což je zajímavý, že? A Ježíš vidí a okamžitě vidí, že něco normální není. A protože on říká to, víte, oni si řekli, to je vnější nádvoří, tak tam prostě budeme, to bylo, to souviselo s oběťma, všechny tyhle ty věci, jo, samozřejmě oni, když chtěli obětovat, přicházeli zdaleka do Jeruzaléma, tak aby to zvíře nemuseli táhnout sebou, tak ho nejdřív změnili čistý za nečistý peníze za čistý, což byl takový, protože římský peníze byly jako nečistý, tak změnili na židovský čistý, jakoby za ty potom nakoupili v podstatě ten dobytek na tu oběť. A takže to vypadá jako, že to je součást jako toho, co Bůh chce dělat. Každopádně, k tomuhle nikdy vnější nádvoří nemělo sloužit a vypadá to, že se z toho stál jakoby jakýsi ustálený zvyk a už to nikomu nepřišlo vůbec divný. A řekli si, no tak co, však tohle je jenom vnější nádvoří, však svatyně, ta je důležitá. Svatyně svatých, ta je důležitá. Ježíš říká ne. Ježíš říká, to měla být dům modlitby pro všechny národy. Což je velmi zajímavý, protože všimni si, že on tam neříká pro Židy, on říká pro všechny národy. A obecně vůbec to starozákonní povolání Izraele, to, že Bůh chtěl prostě přinést tu slávu, to, že chtěl vyvýšit ten národ, že chtěl ukázat svou slávu na tom národě, nebylo jenom kvůli Židům, to nebylo kvůli tomu národu, to bylo kvůli tomu a ten záměr, pokud jste ten starý zákon, se tam opakují několikrát, aby národy viděli, že mezi vámi je opravdový Bůh. Aby národy viděli, aby když národy kolem uvidí, že ten váš Bůh je pravý Bůh, aby přišli a následovali ho. My vidíme, že tohle se často mnohokrát stalo, mnoho lidí se připojilo k Izraeli, mnoho lidí uznalo, že Hospodin je opravdu Bohem. Jo? To se stalo mnohokrát ve starém zákoně, když ty národy viděli vítězství, který Bůh Izraelcům dám, když viděli za ty krátká období za krále Davida, za doby Šalamouna, když Bůh opravdu pozvihl, když oni opravdu žili v poslušnosti a Bůh mohl zjevit prostě tu svoji slávu v tom národě, tak přicházeli lidé zdaleka, aby se podívali na to, co Bůh dělá v tom národě. Víte to? Takže tohle byl Boží záměr, to nebylo jenom tak, Bůh chtěl, aby i ten chrám, prostě to nebylo jenom svatyně svatých, to nebylo jenom svatyně, ale to bylo i to vnější nádvoří, to byl ten vnějšek toho chrámu, který, když přijde cizinec, měl říct, tohle je Boží příbytek. A říká, vy jste to zneužili prostě k jiným účelům, a Ježíš se vůbec nelíbilo, on říká, vy se jednáte s nerespektem
Vy nemáte respekt vůči tomu, že tohle je taky boží chrám, i když je toto vnější nádvoří. A naštval se a byl horlivý a začal převracet ty věci a udělal si bič z provázku, upletl, to je systematická práce. A začal to tam čistit. Jo? Víte, někdy, jak křesťané říkají, já bych rád, aby Ježíš se tady dnes zjevil, já bych se raději schoval za kazatelnu, kdyby se zjevil. A no, měl trošku strach někdy. A možná považujeme některé věci za normální, které on ne. Jo? A rozumíte tomu? To je ta horlivost v Božím srdci a to je ta horlivost. Kde se ta horlivost vzala v Ježíši? Víte, ta horlivost byla v Duchu Svatém, který přišel na něj. To byla v tom pomazání, kterým ho Bůh pomazal, v tom pomazání Ducha Svatého byla tato horlivost. Ten stejný Duch Svatý je dneska v našem srdci, on je dneska v našem životě. Bible říká, že on dychtí až k žárlivosti v našem životě. Víte, že to je napsáno v Jakubovi ve 4. kapitole, že ten duch, který se v nás usídlil, že horlí, že dychtí, že žárlí, on má emoce. Rozumíte? On chce obsadit ten chrám našeho života. On říká, pusti, kdybys mě jenom dovolil. Já bych uspokojil zcela tvůj život. A že jo, ta horlivost pro tvůj dům, to je z Žalmu 6, 9 a 10. Ne, 69, 10, tak. Ne, 6, 9 až 10, já jsem špatně to říkal v Žalmu 6, nic takového. 69, 10. Žalmu 69, 10. A tady píše David a říká, neboť horlivost pro tvůj dům mě strávila. Tupení těch, kdo tupí, kdo tebe, Hospodine, tupí, ta padla na mě. On říká, že horlivost pro tvůj dům mě strávila a tupení těch, kdo tupí tebe, ta na mě padla. Co tím chce David říct? On říká, ti lidé, který tupí Boha, ta potupa Boží, která je kolem, to, že lidé tupí Boha svou řečí, svým jednáním, že lidé se vysmívají Bohu. On říká, já jsem to vzal osobně. Já jsem to vzal osobně, já nechci, aby už Boží chrám byl potupen. Já nechci, aby Boží dílo bylo potupeno. Já už nechci, aby Bůh byl vysmíván. Já už nechci, aby lidé neviděli Boha, neviděli jeho slávu. On říká, ta tupení, kterým tě lidé tupí, Bože, já, to dopadlo na mě, já už to nechci, aby to tak bylo. Rozumíte tomu? Ta potupa, kterou tě tupí, ta na mě dopadla, ta na mě dolehla a proto horlivost pro tvůj dům. Proto, aby tvůj dům byl slavný, aby tvůj dům byl zbudován, aby tvůj dům byl zbeleven, aby živý Bůh byl zjeven v tom domě, aby to každý viděl. Aby tady už nebyla žádná potupa vůči Bohu. On říká, to mě strávilo, to mě zachvátilo. A to je přesně to, co Ježíš cituje, nebo to, co učedníci, na co si vzpomínají, když vidí Ježíše dělat tuhletu věc, že tady je ta horlivost pro Boží dům, že tady je ta horlivost, kdy Ježíš nechtěl, aby Boží dům byl v potupě, kdy nechtěl, aby ta reprezentace Boží na téhleté zemi prostě jakkoliv byla zneuctěna nebo nereprezentovala opravdu toho živého svatého Boha. Druhá věc je to, že pokud někdy dovolíme věci na tom vnějším nádvoří a říkáme si, to nevadí, to je jenom vnější nádvoří, protože uvnitř důležitý, co je uvnitř, tam je to v pořádku. Ne, to, co je vně, jenom když je něco v nepořádku vně našeho života, tak to ukazuje, že je něco v nepořádku uvnitř našeho života. Jo, Bible říká, podle ovoce je poznáte, je to tak? Jo? Bible říká, nemusíš toho člověka prostě pitvat. Jo? On říká, podle ovoce. To ovoce, on říká, strní se, prostě nesklízejí fíky a tak dále. Takže tady je ovoce. A úplně stejný, někdy je to s náma, někdy je to s církví, protože my nemůžeme říct, tak Pán nás miluje, hlavně, že on je v našem duchu někde schovaný, jo? Protože on chce být manifestovaný. On chce být zjeven ve svým domě, on chce být zjeven ve svým těle.
A on se sice usídlil v našem duchu, ale on chce jít skrze naši duši a on chce být manifestován na našem těle skrze náš vnější život a skrze vnější život církve. Amen. Takže tohle je ta horlivost pro Boží dům, tohle je ta horlivost pro Boží dům, která má být v našem srdci. Že chceme vidět, aby národy viděli Boží slávu. Aby lidé, když přijdou do církve, viděli Boží slávu. Amen. Aby lidé, když přijdou svázání, odešli rozvázaní. Aby lidé, kteří vůbec neznají Boha, do té doby ho proklínali, najednou přišli a poznali Boží lásku a bázeň a slávu. Aby lidé, kteří jsou strápení a prostě nesou prostě břemena na svých bedrech, aby cítili tu Boží ruku, která přichází a odebere tu tíhu. Amen. Já věřím, že tohle Duch Svatý chce udělat. A tohle to on chce udělat v nás, tohle to chce udělat v církvi a to chce udělat v jednotlivých životech. A víte, v Agejovi ve 2. kapitole je napsáno, že sláva toho posledního domu bude větší než sláva toho prvního. Jo? Samozřejmě ten prvotní odkaz je na to, že sláva církve, jo? Samozřejmě to bylo, že sláva pozdního chrámu bude než toho prvního. Samozřejmě další odkaz je, že sláva církve bude daleko větší než sláva chrámu. A další odkaz toho verši, že sláva v církve v posledních časech bude větší než sláva církve v době učedníku. Víte to? A tohle je ten odkaz, který tam je a jeden z těch odkazů, který je tady v tomhletom verši. A protože Boží slovo nám neříká jenom to, že v posledních dnech nastane velké odpadnutí, což nám říká Boží slovo, že láska mnohých vychladne a tak dále, že se rozmůže nepravost, a že lidé budou mít vnější formu zbožnosti, ale zřeknou se její moci. A to jsme si taky četli, ale Boží slovo říká, že na konci toho všeho toto evangelium bude kázáno všem národům na svědectví. Amen. Víte, na konci toho všeho, Bible, k tomu se někdy můžeme dostat, ale Boží slovo jasně ukáže, že uprostřed všech těch zmatků posledních časů Bůh udělá jednu věc. Boží slovo říká, že anděle přijdou a vytrhají koukol zprostřed pšenice. Že andělé vytáhnou tu velkou vlečnou síť a rozdělí věci, které do té sítě patří, od věcí, které do té sítě nepatří. A Bible říká, spravedlivý v domě mého otce se rozáří jako slunce. A tohle to je proces, který Duch Svatý bude dělat v církvi, v tom, že on bude se snažit čistit prostě a pročišťovat naše životy, tak jak jsme se bavili o tom, Bible říká, že každou ratolest, která nese ovoce, můj otec čistí. Odstřihává věci, odstřihává ty výhonky, které ubírají tu sílu prostě tomu, aby mohlo přijít to ovoce. A takže, když se podíváme ten chrám, když se podíváme na chrám jako takový, tak my víme, že Mojžíš postavil ten stánek, který byl na poušti. Bůh mu ukázal ten stánek nahoře, na Chorebu a on sešel a postavil prostě všechny, nebo udělal všechny ty věci a Bůh pomazal ty řemeslníky. Dal jim nadpřirozený pomazání, protože když si čtete to, co tam bylo děláno, to byla velmi důmyslná, těžká řemeslná práce a tam je napsáno, že Bůh dal pomazání těm jednotlivým lidem, aby byli schopni dělat prostě všechnu tu práci. Jo? A takže Bůh vybudoval tenhle ten chrám, nebo vybudoval tenhle ten stánek, uschopnil jednotlivý lidi, aby byli schopni udělat ty jednotlivé věci. Úplně stejně tak, jako tenkrát, oni potřebovali nadpřirozené Boží pomazání na to, aby vůbec ten stán mohli postavit. Jo? Jako ten stan nebo ten stánek, ten příbytek na poušti, v Izraeli mají jeho kopii, to je vlastně taková jakoby kožená bouda, jo. Ale je tam spousta různých prostě, není to nějak velký, jo, to nebylo, ale je tam spousta řemeslných věcí, které oni nemohli udělat bez toho, aby byli pomazáni Duchem Svatým, aby Duch Svatým k tomu dal schopnost, aby k tomu dal zručnost. Úplně stejný ten novozákonní chrám církev není možno udělat z lidské schopnosti, není možno udělat z lidského porozumění nebo z lidské síly. Tam každý potřebuje být pomazán k tomu, aby mohl vytvořit tu svoji část, kterou v tom chrámu má vytvořit.
Jo? Proto když se někdy snaží lidé budovat církev z lidské síly, tak to nikdy nemůže fungovat. Nikdy to nemůže být, nebude vybudováno k tomu, aby to opravdu oslavilo Boha. Církev vybudovaná z lidské síly vždycky oslaví jenom toho člověka, který ji buduje. Víte to? A jenom církev vybudovaná z Boží síly, ze síly Ducha Svatého, nakonec oslaví Boha samotného. Tak, jako ten stánek měl oslavovat Boha samotného, ne ty lidi, kteří v něm sloužili. A, takže tady tohleto je, Bůh vždycky měl tuhletu, tu vizi toho chrámu, tady byl ten starozákonní stánek, tady potom Šalamoun vybudoval ten chrám v Jeruzalémě, který byl obrovský a nádherný, a když čtete, co všechno schromáždili, kolik prostě tisíců talentů, zlata, stříbra, všeho možného, aby ten chrám vybudovali, aby prostě dali Bohu ten příbytek, když Bůh jim jasně řekl, že ho nemůžou do žádné místnosti vměstnat, že to je dětinská představa, ale přesto oni jako symbol prostě vybudovali tenhle ten chrám, kde Bůh prostě byl v té svatyni svatých, kde jeho sláva, kde ten oblak Boží, ta šekina Boží byla nad těmi cheruby, nad slitovnicí. A když zasvěcoval Šalamoun ten chrám, tam je napsáno, že Boží sláva sestoupila do chrámu a kněži nemohli vykonávat tu službu, protože Boží sláva naplňovala chrám. A což nám ukazuje, že někdy, když Bůh přijde, tak je to lepší, jako my někdy my se mu snažíme složit z vlastní síly, ale je lepší, když on přijde, když ani už víme, že ani nemůžeme. A takže tohle to všechno se stalo, ten chrám měl zjevovat Boží slávu. Tam byly úžasné věci v tom chrámu. A tam byly nádherný, prostě řemeslný, prostě krásné věci. I na tom nádvoří bylo obrovské moře, to bylo v podstatě to v čem se měli umývat. Jo? A to byl bazén, to mělo 5 metrů jako v průměru a 2,5 metrů na výšku a bylo to na 12 bících prostě posazeno. A když čtete potom historii Izraele, tak vidíte, co se často s tím chrámem stalo. Spousta bezbožných, jeden bezbožný judský král prostě natahal modly do chrámu a prostě uctíval tam prostě cizí bohy a tak dále. Ne vždycky prostě ten chrám prostě byl tím místem opravdu toho uctívání. A dokonce byly dlouhé období, kdy byl zcela opomíjen, kdy Boží sláva nebyla zjevena v tom chrámu. Pak vždycky přišel nějaký zbožný král, který zase to obnovil a tak dále, ale nevydrželo to, až nakonec Izraelci skončili v tom babylonském zajetí, nebo Judejci, Izraelci skončili v asyrském zajetí. Ale každopádně, tohleto bylo v tom starém zákoně, potom Babyloniané ten chrám zničili, po návratu Izraelci obnovili ten chrám. A už tam neměli tu schránu, už tam neměli tu Boží slávu, ale pořád ještě ta chrámová služba fungovala. A tohle bylo období chrámu. Tohle bylo období toho starozákonního chrámu. Potom přichází, to byl ten první chrám. Potom přichází druhé zjevení Božího chrámu. Víte, co to je druhé zjevení Božího chrámu? Víte, to byl Ježíš. Ježíš je to druhé zjevení chrámu, když půjdeme do Jana, do druhé kapitoly, vrátíme se tam. Takže Jan, druhá kapitola, verše 19 až 21. A tady je psáno, Ježíš jim odpověděl, zbořte tento chrám a ve třech dnech ho postavím. A Židé řekli, 46 let se stavěl tento chrám a ty ho postavíš za 3 dny, on však mluvil o chrámu svého těla. Takže my vidíme to vyjádření opravdu Boží přítomnosti, když přišel Ježíš na tenhle ten svět, když Duch Svatý přišel na něj, když naplnil Ježíše, on byl vyjádřením Božím. On byl Božím chrámem v ten moment. Víte to? On byl tím pravým Božím stánkem. Bible říká, že slovo se stalo tělem a přebývalo mezi námi. To slovo přebývalo
Je, má odkaz na tubernákl, jeden člověk to přeložil tím tubernáklovalo. Jakoby přebývalo v tom, ono bylo přebývající, prostě to byl ten stánek boží. Jo? Když byl Ježíš na téhleté zemi, on byl zjevením božím. On byl tím vyjádřením toho, kdo je Bůh. A Ježíš řekl, kdo viděl mě? Viděl mého otce. Víte, všimněte si, Ježíš byl dokonalým zjevením, on byl dokonalým božím chrámem. To vnější nádvoří jeho bylo takové, že když se někdo podíval na to vnější nádvoří, tak viděl přesně to, co je uvnitř. Rozumíte tomu? Je takové podivné učení v církvi, že nezáleží to, co je vnějku, důležité, že ten duch je svatý vevnitř. Jo? Ale Ježíš říká, kdo viděl mě? On říká, kdo viděl? Fyzickýma očima, kdo mě viděl? Ten viděl otce. On říká, ne kdo viděl nějakým rentgenem do mýho ducha někam. On říká, kdo mě viděl, ten viděl Boha. Rozumíte? Kdo mě viděl, ten viděl otce. Žádný nezáleží. Rozumíte? Boží slovo říká, že my jsme chrámem ducha božího. Víte, jestliže Duch svatý přišel přestoupil na Ježíše Krista a udělal z něho zjevení Boha samotného. Stejně tak, naším prohlášením a prohlášením novozákonní církve by mělo být, kdo viděl nás, viděl Ježíše Krista. Víte to? Kdo viděl církev, viděl Ježíše. Víte, že to je legitimní boží požadavek, aby to takhle bylo? Jestliže Ježíš zjevoval moci Ducha svatého Otce a my jsme tělo Kristovo, amen, je zcela legitimní, že Bůh požaduje, aby když člověk přijde a podívá se na nás a podívá se na naše životy, aby viděl Ježíše. Ve skutečnosti ti lidé nikdy neuvidí žádného jiného Ježíše než tvůj život a než náš život, než církev. Nemá, žádný jiný není. Rozumíte? Žádný jiný není na této zemi. Ježíš nesedí po pravici Otce. Poslal Ducha svatého, aby naplnila tělo Kristovo. My jsme tím jediným tělem, které on má na této zemi. Amen. A víte, a my si nemůžeme říct, hele, nezáleží. Jo? Pamatujte si, tohle, já kážu tady tohleto kázání, já jsem tady asi půl roku, možná tři čtvrtě, v minulém roce kázal o Duchu svatém, jestli si to pamatujete. To není náhoda. Jo? Protože samozřejmě pán rozhodně nechce, aby jsme cokoliv udělali ze své vlastní síly, aby jsme se změnili ze své vlastní síly, aby jsme snad byli zákonickýma lidma, který budou žít pod přetvářkou, aby jsme snad hráli nějaký náboženský teátr. To rozhodně ne. Pán chce jednu věc. Ale vždycky, ty, abys přišel k Duchu svatému, ty nejdřív musíš vidět tu potřebu, proč k němu máš přijít. Rozumíš tomu? Proto byl dán zákon, aby lidé mohli přijít ke Kristu. Bez zákona nevidíš potřebu Krista. Jo? Takhle to je, protože to nám někdy chybí v evangeliu. Jo? My někdy říkáme, naše evangelium se stalo takový trošku jako Bůh tě miluje. Aha, já už jsem začal, víš, řekneme hříšníkovi, Bůh tě miluje, víš, hlavně tě miluje Bůh. A on řekne, já už jsem začínal mít jako pochyby, jestli nejdu špatným směrem ve svém životě, jako už jsem začínal mít jakýsi tušení, že by můj život nemusel skončit špatně, ale děkuji, že jsi mi utvrdil, že mě vlastně Bůh miluje, díky za info. A rozumíte, to je blbý úplně. A protože Duch svatý chce mluvit k lidem a on chce prostě jim říct, hele, tady je živý Bůh, jo, a jako tvůj život prostě jde špatně, jde špatným směrem, jo, a člověk musí nejdřív vědět, lidé obecně tuší, prostě, že něco není v pořádku ve svých životech. A čili bez toho, aby my jsme porozuměli nejdřív tomu, že něco s náma špatně, že potřebujeme zachránit, když nebudeš vědět, že potřebuješ být zachráněn, tak nebudeš chtít být zachráněn, je to tak? Jako proč bys potřeboval být zachráněn, když nevíš, jako, že potřebuješ být, jako, pán tě zachrání, a proč vlastně by mě měl zachraňovat? Takže jenom chci ukázat tady na tu věc, že do určité míry, pokud my máme hledat Pána, máme hledat opravdu tu moc Ducha svatého, my musíme vidět, proč ji máme hledat. Aby jsme měli nějaký lepší, fajn život, aby bylo jako to trošku lepší, nebo... Ne, tady je horlivost pro Boží dům. Tady je horlivost proto, že Pán nás povolal, že jsme Kristovi velvyslanci.
Že Pán nám říká, a nemyslí to vůbec jako nějak ležérně, on říká, vy jste dům Boží, vy jste chrám Ducha Svatého, vy jste a my to máme vzít vážně, máme říct, opravdu jsme? Jo, opravdu jsem? Jo, pane, co mám udělat, abych byl? A je tady ten duch, který se v tobě usídlil, který dychtí až k žárlivosti přesně tohleto udělat. Rozumíš tomu? On dychtí až k žárlivosti přesně tohleto udělat skrze tebe. Ty mu to musíš jenom dovolit. Jenom mu dát prostor. Jenom říct, pane, já chci, aby Kristus byl zjeven v mém životě, aby byl zjeven v církvi, aby byl zjeven skrze můj život a aby byl zjeven skrze církev. Duch svatý ti dá horlivost pro ty věci. Dá ti horlivost pro to, aby se věci změnily. A víte, než začneš uklízet něčí jiný vnější nádvoří, víš, co udělá Pán? Začne uklízet tvoje vnější nádvoří. To je první věc, kterou on udělá. Protože první, pokud se bavíme o Božím chrámu, horlivost pro tvůj dům mě uchvátila, tak hned, když se už jsme probrali několik chrámů, které byly zjeveny, byl tady starozákonní stánek na poušti, byl tady starozákonní pevný dům, a pak tady byl ten Herodův obnovený chrám za Ježíšovy doby. Pak přišel Ježíš, který měl určité období tady na zemi, které bylo jeho obdobím, kdy byla skrze něj zjevována Boží sláva, skrze něj zjevována Boží přítomnost a skrze něj zjevován Bůh jako takový lidem. Lidé se setkávali s Bohem s tím, že se setkávali s Ježíšem. Ale pak přichází další období, kdy Ježíš vystupuje a říká, neodcházejte z Jeruzaléma, dokud nebudete vyzbrojení moci z výsosti. A oni čekají a přichází Duch svatý. A ti bojácní učedníci, ten Petr, který ještě před pár dny zapíral Ježíše, najednou jsou čímsi naplnění, jsou naplnění slávou, jsou naplnění radostí, jsou naplnění horlivostí. Petr káže kázání s autoritou, na kterou se tisíce lidí prostě obracejí a začíná období církve, začíná období Ducha svatého, začíná období, kdy Duch svatý přichází na tuhletu zemi, kdy Duch svatý naplnil církev, kdy chce naplnit životy věřících a kdy skrze jednotlivý životy a skrze církev chce zjevit Ježíše Krista tomuto světu. Kdy přichází období, když lidé vidí církev a Bůh, to je přesně to období, že sláva toho posledního domu bude větší než ta sláva prvního. Kdy lidé přijdou do církve a řeknou, tady je Ježíš, tady je Bůh, tady žije, tady je skutečný. Období, kdy lidé budou se dívat na náš život a řeknou, tady je Bůh ve tvém životě, tady je Boží sláva ve tvém životě, tady je Boží přítomnost ve tvém životě. Amen. A takže další chrám, na který se podíváme. A pojďme do 1. Korinským, do 3. kapitoly, do veršů 10 až 17. Tyhle ty verše musíme dobře pochopit, protože Pán je tam nedal, aby jsme se skrze ně cítili odsouzení, ale aby jsme porozuměli, aby jsme pochopili věci. Aby se nám otevřeli, aby jsme viděli ty věci ve správném kontextu, v té správné perspektivě. Tady to určitě znáte. A tady je napsáno, podle Boží milosti, jež mi byla dána, píše Pavel, píše Korinským, protože celý ten kontext těchto veršů je to, že oni byli rozhádaná církev, tělesná, on říká, jste tělesní, to je na začátku té kapitoly. Jeden říkal, já jsem toho a já patřím tomu a já jsem tam z té a já jsem tam z té frakce a tak dále. Pavel docela hodně kázní, jak zejména v 1. Korinským, ale i ve 2. se snaží ukáznit tu církev a říká, podle Boží milosti, jež mi byla dána, jsem jako moudrý stavitel položil základ, jiný pak na něm staví. Každý však ať dává pozor, jak na něm staví. Jo? Ten základ víme, kdo je. Ten základ je Ježíš Kristus. Jiný nemůže být položen. Základ každého života a základ církve a ten úhelný kámen je Ježíš Kristus.
Jo? Ale Bible říká, že ano, my máme Krista, my jsme spasení, my sami pro sebe prostě jsme získali tu spásu, která je skrze Ježíše Krista. To je základ našeho života, ale Bible říká, že náš život jako nekončí tím dnem, náš život pokračuje. Bible říká, ten, kdo vytrvá do konce, bude zachráněn. To znamená, nějakým způsobem my něco děláme, něco se děje v tom našem životě. Všimli jste si, že se odehrává nějaký děj v našem životě. Různé děje se tam odehrávají. A tady Pavel to přirovnává ke stavění domu. My víme, že Bůh staví církev jako dům, ale Bible říká, že taky my v těch našich životech něco stavíme vlastně. Že se něco prostě pokládá vrstva na vrstvu, někam směřujeme, ten náš život má nějak, by měl mít, já neříkám má, měl by mít, nějaký směr, nějaký cíl a nějakou vizi. A tady je napsáno, každý však dává pozor, jak na něm staví, neboť nikdo nemůže položit jiný základ vedle toho, který je již položen, jenže je Ježíš Kristus. Stavili pak na něm na tom základě zlato, stříbro, drahé kamení, dříví, seno, slámu, dílo každého vyjde najevo. Ten den je totiž ukáže, neboť bude zjeveno ohněm, a ten oheň vyzkouší dílo každého, jaké je. Zůstane-li něčí dílo, které na něm postavil, dostane odplatu. Schoří-li něčí dílo, utrpí škodu, ale sám bude spasen, avšak jako skrze oheň. A tady pokračuje a říká, což pak nevíte, že jste Boží chrám a že Boží duch přebývá ve vás, jo? Jestliže někdo ničí Boží chrám, toho zničí Bůh, neboť Boží chrám je svatý a to jste vy. To je jako docela hrdo, jsem se kolikrát čtu, tak vždycky odstoupím od té Bible. A musíme dobře chápat ten kontext, to je propojený, tyhle ty verše jsou propojený dohromady, to o tom chrámu odkazuje k těm veršům, které jsou tam napsány předtím, k té stavbě těch věcí v našem životě. A to slovo, když tady Pavel říká, když někdo ničí, to slovo ničí Boží chrám, tak to má několik významů a to ničí taky znamená porušuje nebo znečišťuje nebo jedná s ním neadekvátně, jo? Špatným způsobem. Jo? Prostě špatným účelem. To je, myslím, asi nejlepší vyjádření toho, jak se to dá přeložit, toho slovo ničí. Zachází s tím chrámem, s tím životem špatně. Jo? Bez vědomí toho, že je to Boží chrám. To je ten celý kontext toho, co tady Pavel chce té církvi říct. On říká, co děláte v tom svém životě, jak tam stavíte ty věci, jak to pokládáte ty jednotlivé roky jeden za druhým, co je vlastně náplní vašeho života, co je hodnotama vašeho života, kam ten váš život směřuje, na čem to máte celý postaveno, jaký jsou vaše touhy a sny životní, kam to máte celý nasměrováno. On říká, to všechno bude špatně, to všechno postavíš z dřeva, slámy a trávy, pokud si neuvědomíš jednu věc, že jsi Boží chrám. Že Duch svatý v tobě přebývá. Rozumíte tomu? Tohle to neuvědomění si toho, že jsem Boží chrám, že moje tělo je chrámem Ducha svatého, že jsem reprezentací Boží na této zemi, pokud tohle já si neuvědomím, že to je můj účel, to je moje povolání, to je to, co jsem, já jsem příbytek Boží. Pokud nebude tohleto vědomí v mém životě, všechno, co v životě udělám, bude špatně. Protože všechno bude vycházet ze zcela špatných předpokladů a ze špatných motivů toho, proč já vlastně žiju. Rozumíte? A protože Boží slovo nám jasně říká, že Duch se v nás usídlil, že jsme Boží chrám. V tom chrámu má být zjeven Bůh. Kde? Ve svatyni svatých? Amen.
ve svatyni? Amen. Na vnějším nádvoří? Amen. Tam, kde to vidí národy? Amen. Národy nemohli do svatyně svatých. Oni měli k vidění jenom to, co bylo venku. Víte to? A všimněte si, Ježíš jako neříká to, co je venku, na tom nezáleží. Jo? On říká, ty jsi Boží chrám. Já najdu místě vaše tělo je chrámem Ducha Svatého. Jo? A takže takhle to je. My jsme Boží chrám. Jo? Já dneska se tam nedostanu a pak se budeme zabývat tím, že církev je Boží chrám. Jo? Ale uvědomění si toho, že já jsem Boží chrám a že já mám nějakou svatyni svatých, nějakou svatyni a nějaké vnější nádvoří mého života, jo? Je velmi důležitý. Protože pokud jsem Boží chrám, tak ten chrám má být jako celek manifestací Boha jako takovýho. Víte, já úplně nesouhlasím vždycky s takovým tím rozdělováním. Duch je to nejdůležitější, pak je duše a tělo. Ne, člověk je duch, duše a tělo. Člověk je trojjediná bytost. Rozumíte? Člověk je trojdílná bytost, nemůže být nějak oddělována. Naše naděje je naděje vzkříšení těla. Rozumíte tomu? V nebi bude žít v těle. Prostě bez těla není vyjádření. Duch se vyjadřuje skrze tělo. Člověk je duch, duše a tělo. Nedával bych ničemu větší nebo menší víru. Ta víru, důležitost. Jo? Nebo víru v to, že něco je důležitější, něco míň. To tělo bude akorát změněno. Ale důležitý je stejně. Bez těla není manifestace ducha. Rozumíte? Bez těla se duch nemanifestuje. Neprojeví. Proto démoni tak chtějí těla. Všimli jste si toho? Radši do vepřu vešli, než aby byli bez těl. Protože oni se chtějí manifestovat. Duch, když se nemůže manifestovat, tak jako by tam nebyl. A úplně stejný Duch Svatý, pokud se nemůže v našem životě manifestovat a zjevovat Ježíše Krista, jako by v našem životě nebyl. Přestože v té svatyni svatých je, přestože Boží slovo říká, že budeš zachráněn, ale jako skrze oheň. Protože všechen tvůj život a všechen můj život bez tohoto uvědomění prostě zhoří. I kdybych dosáhl těch největších úžasných věcí na světě. Kdyby získal Nobelovu cenu, bude to úplně k ničemu. Protože já jsem si celý život, protože jsem si neuvědomoval, že jsem Boží chrám. Že Bůh ve mně přebývá. Že ten můj život, jeho záměrem je manifestace Boží do tohoto světa. Že záměrem církve je manifestace Boží do tohoto světa. Ne já, mě a moje. A víte, 2. Korinským 5, 17 až 20, možná dneska poslední verš, ještě máme večeři páně. Myslím, že už máte naloženo zase dost. A takže víte, já jsem si vždycky myslel, že když Duch Boží přijde do mýho života, že to vždycky bude jenom o radosti, o juchání a takovým zábavným, ale není to vždycky tak. Víte, v posledních měsících, když jsem prostě prožíval některé věci s Bohem, tak to vůbec nebylo veselý. A takže 2. Korinským 5, 17 až 20. Proto je-li někdo v Kristu, je nové stvoření. Staré věci pominuli, hle, vše je nové, haleluja. To všechno je pak z Boha, který nás sebou smířil skrze Ježíše Krista a dal nám službu tohoto smíření. Totiž, že Bůh byl v Kristu, když smířoval svět sám ze sebou, nepočítej lidem jejich hříchy a slovo o tom smíření svěřil nám. Proto tedy jako Kristovi velvyslanci prosíme na místě Kristově, jako by skrze nás žádal Bůh. Smířte se s Bohem. Vždyť toho, který nepoznal hřích, učinil hříchem za nás, abychom se my v něm stali Boží spravedlností. Tohle to známe. A Bible jasně nám tady říká, že Bůh byl v Kristu, když smířil svět sám se sebou. Ale pak je tady jedna velmi důležitá věc. To, že svět je smířen s Bohem, se ten svět musí nějak co? Dozvědět. To musí vědět. Jo? On se o to musí dozvědět nějakým způsobem. A proto Boží slovo tam říká velmi trefně. A to slovo toho smíření tedy svěřil komu? No. Nám. Výborně. Takže to slovo smíření máme my, jo, tu zprávu o tom, že to Bůh udělal, tu máme my, tu má církev, tady ty naše,
Je to není naše, je pro někoho, my jsme poslové. A Bible nám říká, a proto jako Kristovi velvyslanci prosíme na místě Kristom, jakoby skrze nás, prosím, smířte se s Bohem. A takže tady je důležitý, v tom 20. verši my prosíme na místě Kristovi, jako kdo, jako Kristovi velvyslanci. Velvyslanci, jako Kristovi vyslanci, jako Kristovi velvyslanci. To velmi má spojitost s tím, že jsme Boží chrám. Protože my nejenom, že jsme Boží chrám, my jsme, náš život je velvyslanectvím Ducha Svatého. Tam bydlí velvyslanec, který se chce zjevit skrze náš život. My jsme posláni Ježíšem Kristem, Duch Svatý byl poslán do našeho života, aby nás poslal, aby zjevoval Krista v nás, aby my jsme byli Kristovi velvyslanci. Víte, to je to uvědomění toho, že já nepatřím sám sobě. Boží slovo říká, už nejste sami svoji, byli jste koupeni za velikou cenu. Jste Boží chrám a jste Boží velvyslanci. Co to znamená, že jsem velvyslanec? Čí zájmy já vlastně hájím, když jsem velvyslanec? Reprezentuju zájmy země, které... Ten, kdo mě poslal, je to tak? Ten, kdo mě poslal. Já, víte, to je jako policista v uniformě, nehájí zájmy sebe, někteří ano, jo, tak s lístkem to bude na tisícovku a bez lístku, ale hájí zájmy toho státu, té instituce, která ho delegovala k vykonání toho, kým je, rozumíte? On s uniformou a bez uniformy bude úplně někdo jiný. Úplně stejně tak, když jsme se stali Kristovými velvyslanci, my máme uniformu, která se neodkládá. My máme duchovní oblek, duchovní odění, které se neodkládá. My jsme totiž Kristovi velvyslanci tady na zemi. Víte kdy? Pořád. Pořád. My jsme Kristovi velvyslanci. Všude, kde jsme, tam jsme Kristovi velvyslanci. Tam nejsme kvůli sobě, tam nejsme kvůli našim plánům. Ve skutečnosti my si můžeme myslet, že tam jsme kvůli našim plánům. My jsme tam kvůli tomu, že nás tam Pán co? Že nás tam poslal. My jsme tam poslaní. Do drmaxe. Pavlína úplně. Jo? Všude, kde jsme. Kadeřnice. Rozumíte? To má svůj smysl. To je samozřejmě naše práce, ale my jsme poslaní Kristem. My jsme poslaní Bohem do určitých oblastí našeho života. Ty nám byly svěřeny a tam my ho reprezentujeme. Jo? Nikdy tam nejsme sami za sebe. Vždycky jsme tam za něj. Rozumíte? My tam reprezentujeme jeho. Víte, Boží slovo říká, že stejně tak ještě pojďme 2. Timoteovi, 2. kapitola, poslední verš, slibuju, 2. Timoteovi, 2. kapitola, verše 1 a 4. A tady je napsáno, píše Timoteovi Pavel svýmu učedníkovi, úžasný, přečtěte si, jestli chcete znát něco o církevní disciplíně, což je potřebují, přečtěte si 1. Timoteovi, 2. Timoteovi a Titovi. Jo? A tady je napsáno, proto se i ty, můj synu, posiluj v milosti, která je v Kristu Ježíši. A co jsi ode mě slyšel před mnoha svědky, to svěřuj věrným lidem, kteří budou schopni učit zase další. Snášej tedy útrapy jako dobrý voják Ježíše Krista. Nikdo, kdo bojuje, se nezaplétá do záležitostí běžného života, aby se líbil svému vojevůdci. Takže on tady říká několik věcí. On říká, posiluj se v milosti. To, co jsi slyšel, svěřuj dalším lidem, kteří budou zase schopni učit další. Víte, že tohle je naše povolání? To, co jsme slyšeli, máme svěřovat dalším, kteří to zase svěří dalším. Tomu se říká evangelizace. Evangelizace není pán z druhého konce světa, který přijde s velkým rámusem někam. Jo? Možná to někdy je, někdy to má svoje místo. Ale takhle nikdy neproběhne opravdová evangelizace světa. A tady tohleto, to, co jsi slyšel, svěř druhým, kteří to zase budou moci svěřit druhým. Tohle je evangelizace. A co jsi slyšel před mnoha svědky, to svěřuj věrným lidem, kteří budou schopni učit zase další. Rozumíš?
snášej tedy útrapy jako dobrý voják Ježíše Krista. Tím mu řekne, nebude to příjemné vždycky. Pamatuj, že jsi voják, válka není vždycky prostě úplně jako na pikniku. Ve válce se prostě bojuje. Jsi voják, bojuješ, je to tak? Jo, to není jenom nějaký parádní přehlídka. A tady je napsáno, nikdo, kdo bojuje, se nezaplétá do záležitosti běžného života, aby se líbil svému vojevůdci. Co to znamená, nemám se vůbec o nic starat? Mám jenom cipovat, podat citovat Bibli. Ne, tam je to, čemu patří tvoje srdce. Všude, do čeho tě Bůh povolal. A Bůh tě může povolat do spousty. Bůh povolá, ještě tě neznamená, že tě povolá do nějaké zrovna církevní služby, i když většinou je to taky součástí. Ale ty může být klidně povolán do politiky, do sportu, do vědy, do archeologie třeba. Jo? A kamkoliv, jo? Kde tě Bůh povolal. Ale pamatuj si, že tam jsi jeho voják v tom povolání, rozumíš tomu? Nenech se tím uchvátit tím, do čeho jsi povolán, natolik, aby si zapomněl, kdo je tvůj vojevůdce, pro koho to děláš. To není tvůj biznis. Amen? To není tvůj boj. Protože když zapomeneš, čí je to boj, tak v tom boji budeš sám jako ten voják. Když na to nezapomeneš, tak ten velitel tam bude s tebou. Ten velitel toho Hospodinova zástupu bude s tebou. Amen. Rozumíte tomu? A takže já myslím, že stačilo dneska. Amen. A takže pojďme být těmi velvyslanci, tím chrámem. Amen. Horlivost pro Boží chrám. Pane, ať lidé vidí tvoji slávu, ať tvoje jméno není v pohrdání, ať se lidi nevysmívají křesťanství, když vůbec nerozumí ani, co to je. Zjem jim, oni potřebují vědět, ale já se jim nedivím, když se vysmívají, protože oni nevědí, co to je. Kdyby to věděli, nevysmívali by se. Amen, to má být naše prostě, my jim to potřebujeme zjevit, oni to nevědí jenom, Otče. Duchu svatý, pomoz mi, pomoz, prosím. Amen. Je to volání našeho srdce? Pokud bude, on to vyslyší, uvidíš. Já jsem řekl, Duchu svatý, vem každou oblast mého života použij. Tady jsem. Tady jsem. Tady jsem. Tady jsem. Rozumíte? Vem všecko. Já nemám žádný jiný smysl. Všechno ostatní je marný. Je to trápení ducha a všechno ostatní. Bez Boha je všechno trápení ducha. Amen. Rozumíte? Takže máme večeři páně. Pojďme se postavit, pomodlíme se, pak budeme večeři páně.